Ahoj, vítám vás u dalšího videa, dneska jsem tu já, Terka, a dneska je to další challenge, takže druhý challenge, a dneska je to Marshmallow challenge. Mám tu tady teda Oreo, tu mám, jsou to jahodovo-vanilkový, a tady mám, když bisku. Takže dneska vlastně půjde o to, je to trošku kopírování, ale to je jedno. Dneska jde o to, co nejvíc marshmallowů si nastrkat do pusy. Doufám, že mi na to vystačí takovýhle bedlík a jdeme na to. Takže to rozdělám. Takže to... to není... Tak, že jdeme na to. Je to spíš takovej challenge week, takže jdeme na to. Tohle je jahodový a tady je vanilkový, takže marshmallow. A nevím. Marshmallow. Já mám hodně, že když mám hodně zkušet, tak se můžete zvlátit taky. Já se omluvám, pak jsem to nevydržela. Měla jsem jich tam 3, 6, měla jsem jich tam 8. Takže 8 a zajímavý. Já jako takový samý, samozřejmě jakýhle marshmallowny jakože nejím, ale občas třeba z nějakou dobu si je dám, jako třeba když jsem dělal s kámošem, že ten marshmallow challenge, tak